Alenka Machalová. Takže Nikola Kroučková a Alenka Machalová pěkně na pódium. Nesmíte se, pojďte k nám. Lenka Nikola, takhle tady sedí v rohu, my si tam tady povíváme. Jo, pojď, nic to není. A holky si pro ní jdou sami. Takže... Nelíhej, Bartu! Máme to do svýho počtu? Máme tři dvojce. Máme tři dvojce, takže je to skvělý. Dostanete jablko. Tak, a jablko si dáte mezi čela. A my vám budeme pěkně hrát a vy budete muset pěkně tancovat. Já budeme si zrychlovat ten tanec a zpomalovat. Jo, takže já postartuju a budeme pěkně pro rytmu a zrychlovat, zpomalovat a tak, až do potřebu bude. Takže se připravíme, 3, 2, 1, teď a jedeme, teď jdeme lehce, tancujeme, můžeme se chybit za ruce, nebo jak chcete, a já pouštím na zemi. A budeme zrychlovat. Já to víme, tak to bylo rychlý potles pro vítězky a ty si ještě kuky zatracujou. A zrychlíme to. A potles, jedeme. Jo, Lysko, jo, hláno, skvěře. Musí být takhle. Martine, ne. Já vám jdu pomoct. Dobrý den. Dobrý večer. Dobrý den. Paní Šuleko. To je burděl. Jo, máte tam najet. Já taky Vendo, dalo se mi tam moje taška zdálo. Tak to mi nejasný. Takže my máme tam šudu. Ando! Vždycky! To postavte pořádně. Pozáda? Kývo, to je. To je první čas. Jakou kameru máte? A proč stojíš za ní? Abych na ní nebyl. Aha. Tak.
Stan hotel. Hele, než to vyhodíte nahoru, tam musíte dát ložnice, vám to jasný. Když to vyhodíte nahoru, tak na postavený dole musíte dát ložnice. Dobrý, je tam. Okej, tady ještě. Dobrý, máte to. To tam není. Říkej mi, kde je. Tam je sakra hledou. Najdi si to. Ale kde jsou ty dveře? Tady jsou. Ještě. Pojď rovný skoro. Pojď rovný, jestli to ještě tam těla spolu. Tvoje vůbec můžu mít. To je ještě s Karolí. No, to je právě tam nevětší důležitý. Bude víc, zase bude víc, tam. Z boku. Bo ty činec. Počkej, já tady mám hodně kabelů. Ježiši. Tak ty se stříhej asi, ne? No, to tady střek. Přestříhej to. Jo, tady to. Ježiš. No, už jdete. Všetci kutahej. Tady tě nám kvasi dělá. Jo, je to dobře. Teď už se každý měl jít jedný noze, zvednout ho. Co to má? To je dobrý, no.